To je hlupost před každou střelbou. Tady je kutochrono, jo. Tady se ten lauf strčí, jo, tak. Pak se kutne a zapíše se to, jo. To bych chtěl vidět toho, kdo to, a pak si jdeš telovat. To klidně. A co si pomůžeš, že řekni? Dám tam 290, to. Já vás vítám na závode Bohumíně, na HST závode, které se budou počítat do poháru Cafta. Tak vypadá nadšení střelců. Zamyšlení hloubkové. Čistá práce. Čistá práce. Zvůj člověk. Zvůj. Jiříku, co to je? Ona je tak ze šikma? Taky plot. Měli jsme pouze dvě kategorie, Open a junioři. V juniořích byl jenom jeden, Zdenek Grmela, takže Zdenku vyhrál. Vyhrál.